Dobrý večer u losování v 52. sázkovém týdnu. Já vítám pana Bludnu z ČKD Trakce. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Bludna, co vyrábíte? Co děláte ve vašem podniku? No, my vyrábíme trakce. A zkontroloval jste osudí, je všechno v pořádku? Zkontroloval jsem ho bezvadně. Dnes bude přítomen zástupce Sazky pan Kuvert. Dobrý večer. Dobrý večer. Já nevím, jak vy, ale já považuji dnešní losování za zahájené. Pane Bludna, přistoupíme k osudí a vylosujeme 6 matesů. Ještě otočíme tak. No, já nevím, jestli jich bude zrovna 6. Je tady hodně cibule. Je jich přesně 6. Já nevím, jak vy, ale já považuji dnešní losování za skončené.